A je to tady. Došla řada na hosta dnešního gala koncertu. Zpěvačka, herečka a moderátorka. Pochází z hudební rodiny. No to já taky. Máma odjak živa hrála sportku. Táta vytruboval po hospodách a doma jsme pak pískali kudlu. Takže dál. Pochází z hudební rodiny. Matka učitelka hry na violončelo, otec pozounista. Rodné město je Ostrava, nyní bytem Praha. A i když se původně věnovala hudbě klasické, ale již od studií na gymnáziu se počala profilovat ve zpěvačku populární hudby. Více vám však řekne sama. Heidi Janku! Já jsem strašně ráda, že jsem tady mezi váma. Už teda vevnitř, tam je strašná zima. Tady tam máte teplo příjemně. Takže i proto jsem ráda, že jsem tady. Ale ne, teď vážně. Já vždycky, když dostanu takovouhle nabídku zpívat s takovým velkým ansámblem, tělesem, tak se mi trošku rozechvějí kolena a vždycky si říkám, jestli to mám zapotřebí něco takového dělat. A proto možná i dneska jsem trošku víc napjatá, víc nervózní, možná víc soustředěná, protože s velkýma kapelama zpívám opravdu velmi málo a velmi málo. Prostě nejsem v tom tak honěná, jako v těch normálních svých vystoupeních. No, doufám, že ten strach, který v sobě mám, nepůjde na vás, že se nebudete bát i za mě. Já se totiž dneska bojím, abych to všem muzikantům nekazila. No se to klidně může stát. Tak mě prosím vás držte palce a pokud se nám to povede, tak nám potom hezky zatleskejte. Ta první písnička je taková krásná, stařička, jmenovala se Quandomina Moro a já vám ji zaspívám s českým textem Jana Fischera V nápoji cinká led. Thank you.
je jenom, aby vám to vydrželo. Myslím ty potlesky.